U mikrofonu kapitán české reprezentace Matěj Jindřišák. Matěj, jak by si hodnotil to utkání proti Švédsku? Vypadalo to velmi nadějně 40 až 50 minut, ale potom se to sesypalo jak domeček z karet. No, tak takhle to vypadalo. Je to přesně ten průběh toho zápasu a myslím si, že my se musíme naučit tady v těchto zápasech trošku více zajistovat ty útočné akce, protože mám pocit, že ty góly nebo většina byla z nějakých chyb v útočném pásmu a z breaku. A nejenom ty góly, měli tam prostě spoustu situací, nájezd, kdy taky jako chodili sami na golmana. A myslím si, že takhle nám ten výsledek určitě zhořknul, protože ten zápas těch 40 minut, neříkám, že vypadal nějak skvěle, oba dva týmy myslím si, že byli celkem zatažení a čekali na chybu toho druhého, ale bohužel my jsme v té třetí třetině ten závěr nezvládli. Ve třetí třetině Švédi jedním gólem víceméně narušili celou tu hru, ale vy jste stejně měli spoustu šancí. Co jste si pak říkali ještě v timeoutu, o co jste se chtěli pokusit? My jsme to chtěli hrát neskleně, protože tam byla zrovna pasáž, kde těch šancí bylo opravdu víc a oni dali ty góly a chtěli jsme to sklidnit a říkali jsme si, aby jsme měli více odvážnější s tím balónkem, protože já třeba musím říct, že pocitově jsme to hráli všechno hodně kolem mantinelu a bylo tam málo střelby a celkově tlaku do brány. Děkuju a přeju hodně štěstí zítra se Švýcarskem. Děkuju.